září vzkazem, že české firmy jsou tu také. Z Clerkenwellu Lukáš Dolanský, Česká televize. Pokroky v léčbě srdeční arytmie. Nejnovější poznatky představili kardiologové z IKEMu a nemocnice Na Homolce na mezinárodním sympóziu. Součástí byly i živé přenosy z operačních sálů pro stovky odborníků po celém světě. Silné bušení srdce naznačovalo, že něco není v pořádku. Květoslav Štrunc to nejdřív přikládal stresu v práci. Pak mi začaly hásit hodinky, že se vlastně objevovalo podezření na fibrilaci síní. Před 2 lety to lékaři potvrdili. Proto se rozhodli pro ablaci, kdy specialisté odstraní tkáň způsobující nepravidelnost srdečního rytmu. Květoslav Štrunc se stal jedním z pacientů, na kterém prezentovali nové postupy. Z těchto sálů vysílali výkony živě, například ablace pomocí pulzního pole. Spočívá to v tom, že se aplikují ultrakrátké mikrosekundové pulzy vysoké energie stejnosměrného proudu, až několik tisíc voltů, a ty buňky zemřou spontánně. Je tam prakticky nulové riziko, že se poškodí nějaké okolní tkáně než ten myokard. Tohle je další technologie. Metoda využívá speciálního katetru s elektrodou na konci. Díky ní má operatér k dispozici trojrozměrnou mapu srdeční dutiny a arytmie, kterou je potřeba léčit. Každá ta arytmie je takový určitý elektrický zkrat, kdy ten elektrický impuls v srdci krouží stále dokola a my jsme schopni tím katetrem v podstatě přesně zmapovat cestu toho impulzu, tak jak se šíří v srdečních oddílech, a vytipovat určitá místa, která jsou kritická. Tento systém pomáhali čeští specialisté přímo vyvíjet. Jeho prostřednictvím už pomohli 200 pacientů. A pomáhá tam, kde konvenční metody nefungovaly. Arytmie patří mezi nejčastější nemoci srdce. Způsobuje například dušnost, pocení, nevýkonnost a souvisí s rizikem cévní mozkové příhody. Kateřina Poláková, Česká televize.